Takže zdravíčko, v minulém díle jsem vezl skútr do garáže a teď mám osvobodit poslední provincie Baja zde. Tady je to město, které jsem osvobodil, tu je ten most, který jsem vyhodil do vzduchu. Já jsem tady nahoře u babičky, co jsem u ní byl na večeři nebo na obědě. Tady je ten dok z garáží, tady je helikoptéra. Co je ta hvězdička? Nic. Aha, o to jde u helikoptéry. Tam se bude lítat Wingsuit. Aha. Zajímavě. Tady je závod s autama pro změnu. Tady je outpost, který jsem už liberatoval. To ani nevím, že jsem tam někde. Dobrá, to bylo to první asi. Tady je to město, které jsem osvobodil, takže teď zbývá se dostat sem do Vis Electra a osvobodit, takže konečně nějaká akce. Vezmu si auto a někde se vyrypu. Ale vymyslel jsem, že zkusím v autě použít ovladač, protože tam by se mohlo... Aha, ne, takhle ne, čím se jede, čím se zatáčí. Tady ne, že by se mohlo, aha, to je vstup, že by se tam mohlo plynulej zatáčet, nebo tak něco. Ale to prostě, aha, to bylo couvání, tady bude dopředu a tady, aha, tak jo, to vypadá, že by to mohlo jít plynulej. Jo, já si tam dám waypoint. No moc lepší to není, teda bych řekl. Je, kde se brzdí tady, aha. Takže si stůj. Jo. Dáme si. Ta hudba je asi moc hlasitá, tu si ještě uberu, no uvidíme. Dáme si tady, jak se dává waypoint, spacem. Place, tak, ať mám cestu nakreslenou. Zkusím to s tím ovladačem ještě furt. Jo, jak je vlastně ruční brzda asi. To ne, to je normální brzda. Aha, to nebylo to pravé. Už je to tu zase. Stůj auto, neblbni. Neblbni, stůj, čekej, čekej, tak já rychle teda si nastoupím a vykašlu se na ovladač. S tím to neumím, tak jedem. Wow, co je, to není brzda, opět to není brzda. Ruční brzda není mezerník, to už víme z minulého dílu, rozbil jsi mi auto. Ne. Není ruční brzda, ou. Červení jsou, myslím, zlí. Calling reinforcements, tak jsem se asi do něčeho trošku zamotal. Searching, tak snad jsem teda se dostal z dosahu. Tam jedu, jo, chtělo by to nějakou mapku, že? Už mě našli, tak to se mi moc neutek. Lost visual, to je dobře. Wow. Kam jsem se to dostal? Proč je to červené tady? Že by to byla ta báze, nebo co jsem to tady vymyslel? Provincie Lakos. Někdo po mně jde. Aha. Tak jo, tak to asi nejdřív nějak vyřešíme. Máš problém, frajere. Ježiš, co to tady je? Proč nemůžu pořádně lítat? Jo, protože držím dopředu. Takhle jsem to chtěl. Tak jo, tak letím tady do těch komínových oblastí a to fakt lamím, tyjo. Strašné.
Tak to vezmeme vzduchem. Toto bude zábavnější. Zase reinforcements? Kdo? Kde? Už jdou po mně. Vis Elektra. O, snajpeři. Snajperku si brát nebudu. To jsem nechtěl. Oni si zavolají časem vrtulník a to už nebude taková sranda. Můžu se nějak přikrčit? Zdá se, že ani ne. Jsem už v tom správném, co mám u... Asi jo, ne? Co mám osvobodit? Ještě si uberu hlasitosti. Vidím ve výsledném střihu potom. Ještě někdo. Tak to se, tam jezdí auto nějaké po horách. Tam je asi tank, nebo co to tam je. Ale jo, asi jsem. Nebo někam ještě dál. Nemůžu na komín. Enemy vehicle, ale to já ne, to samo. Já jsem nic nedestrojoval, to je asi střed toho, té základny, co? Vyznačený modře. Jo, to bych taky mohl. Tak jdem to tady trošku začít působit chaos. Ježíš, ježíš, snajpeři nejsou prima. Ne, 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 utíkej, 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 au, au, au. Hů. Tak tady ještě zničit něco zpátky. Co tu máme, hotička? Jo, tohle, trafáčku. Výborně. Co vy tady, pánové? Tam jsou ještě další. Trošku dálková střelba. Tady jsou další. Tak asi tak. Takže to bychom měli. Mám si nechat tohle lítat tady. A ne, já tady musím pořešit ty snajpery otravné. Kde jsem je to viděl? Ups, tak tohle bychom taky mohli odstranit. Tady toho pána taky. Zatím je to v pohodě. Zatím jsou hodní a vrtulník nevolají. Takže myslím, že v další fází hry už budou volat vrtulníky. Tak to tady opět efektně povybuchujem. Padnete časem, já myslím, že jo. Tak, cool tipsy se nedívají na výbuchy. Kde je ten sniper? Zatím ho... Je, tady jsou frajeři. Že bych si... Abych mohl tam skočit. Nice. Jo, už jde po mně, snajpič. Nechci, nechci. No, ještě si mě zásobník. Nech toho. Aha, to jsem mohl odstřelit celou tu, no. To by taky byla varianta. Tohle mám zničit a tady někde jsou ty. Kapslokem? Jo. Tak tu dáme nějaký výbušnič. Čím se to? Takhle. Au, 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 au. Jo, někdo do toho střelil. Asi, ne, to jsem nechtěl. Prchej, prchej. Hu, hu, hu. Au, nedobře, nedobře. Ale žiju zatím. Kde mám nějaký život, ukazatel? Ještě ty mi chybíš. No pojď, ležíš. Granát. Pryč. Au, au, bil mě, mlátí mě, uteč. Fú, to jsem se zaplet teda. Oj, oj, oj. Je vás tu nějak moc. Tady na ty jsem se těšil, že je využiju nějak kreativně, ty sudy. Ale zatím teda moc ne. Kde seš? No, tak to bych mohl k sudům přivázat, co říkáš? Seš? No, tak kreativně sudy využil on. Jsem pomalej. Ty jo, tak ti mi dávaj.
jdu do toho moc hr. Ty jsi taky nepřítel, vypadá to tak. Jsi jste nějaké té polo milicí. Ještě tebe. Tak. Jo, a budeme postupně, žádné vbíhání do palby, kryt se za rohy, využívat lana. Au, vás tu je. Nahoře seš fakt někde? Odkud střílí? Si to oběhne mezi tím, oni nejsou blbí. Dobrý. Ještě bych se... Co tu je? Weapons. Dobře, ale weaponsu mám dost. Tady to furt ještě ne to. Tak to ještě zase trefíme. No vidíš. To by šlo. Doplním si a já si myslím, že by tu mělo být nějaké krytí. Já se ještě podívám do nastavení. Do controlsů. On food. Retract release, jasně. A granáty, explosives. Jump. Wingsuit, to všecko víme. Most 3 je precision aim. Aha, na trojce. Jasně. Tady jsou čísla, caps lock, previews, jasně. Bla, bla, bla. Tak jo, takže není tu žádné ani překrčit, ani skryt, ale je to aspoň precision arm, jsem se dozvěděl. Aim teda, takhle, precision aim, čili přesné zamíření. Tak, tady to hezky povouchalo, ale podle ikonek vlevo nahoře ještě toho chybí dost. Takže, ou, oh, novida, už se někdo hlásí o slovo, kde jsi? Tam je. Tak zkusíme precision aim. Nezdá se, že by precision aim něco dělal. Možná musí mít zbraň, která to podporuje s nějakým... s nějakou optikou. Tam je. Tak to vezmeme nějak nahoru. Prozkoumat to z vrchu. Tak, tak jak to tu vypadá? A tady máme. Tak jo. Fukni to tam, nestíhá to, má to teď zase to cuká docela. Vybuchne to, vezme to sebou ty ostatní a doufám, hele autíčko. Au, kde seš? Cože? Fakt někde zhora? Já bych rád využil toho raketometu, ale teď je fakt nevidím, odkud po mně střílejí. Tady je jeden pán. Tohle mám taky zničit? Asi jo. Out of ammo. Aha, já nemám ten, tak jo. Já už nemám raketu, střelbu. Tady mám disable udělat, dobře. A co tenhle otrava? Kde si? On už tam leží. Tak už asi ne. Třeba snipera řešit. Nebo se tam zajdu podívat takhle. No jo. Aspoň jsem si dobral zbraně. Tak, co ještě? Jo, tady tohle. Dobře. Trefačka zase nějaká. Tak zkusíme tam dát nějaké tyhle ty výbušniny. Což znamená caps lock, nemýlím-li se. To, to musí být zelené, jo. Dej ho tam. A teď doufám, po mně nebudou střílet. Dobrý, dobrý, dobrý. A kvečkem to odpálíme. Pěkně. Ikonek ubylo. To je dobré. Au. Jo, protože to bylo blbost. Teď jsem rozházel ty bomby nějak. Protože jsem měl vybrané, začal jsem mačkat spoušť, tak jsem tam asi poházel ty, ne? Ty výbušniny, nevím, dobře, ok, takže to máme taky zničeno, tak co ještě, ještě tři věci. Dva nějaké, jo, to mám disable právě udělat s těma turbínama nějakýma. Teď jsem tam byl, kde to bylo?
Bylo to modré a měl jsem to zadisablovat. Tady někdo je ještě dole? Jo, autičko, no už jste prima teda. Ale tak já bych se mohl půjčit aspoň. Doplnil jsem si zbraně, nemůžu dovnitř, já bych rád využil toho kulometu na střeše. Před držením Dčka taky říkali, že by to mohlo jít. Psali. Dejte pokoj, a kde je to správné místo? Hele. Odkud tam můžu lézt? To nějak musí jít přece. Neříkejte. Tak to je otravné. To je zlé. A tady bych mohl. Přitržením Dčka. Ne? Jo, je to tak. Je tu někdo? Ne. Co ještě mám zničit? Ještě nějaké cisterny, to jsou, a tady je ten disable, výborně. Takže se pustím. Pak si vezmu ten kulomet na zničení právě těch cisteren. Ale tady bude nějaký ovládací panel. Disable, disable. Oho. Tak to já nevím, kde jsou, ale... Ukáže mi nějaký ukazatel, kde jsou ty další 30 sekund, no tak to bude náročné. Nějaké modré tam by něco mohlo být. Akorát tady bez tak po mě budou střílet, nebudou mít pochopení pro mou úlohu. Jo, je tu něco modrého, ale 14 sekund. To asi tady bude chtít nejdříve vyčistit. Jsou lepší zbraně na blízku. Do ještě. Vypršel mi čas, ale nevadí, aspoň si to vyčistím. Killstreak z toho byl, že jsem zabíjel kontinuálně nebo rychle po sobě více lidí. Teď jsem nevnímal, co mi to povídali. Na videu to bude. Je, hele, střelivo, doufám. Tyhle jsou strašně rychlé, to pokud člověk si jenom mění zásobníky. Dáme si zas daleko nosnou a tady se dovybavím, doufám. Nic, jo. Jsou nějaké rakety, ne? Nebo co to tu je? Vypadá to tak. No ty ještě z mých kutí, jo. Rozbil jsem mu budku. Dostal na budku. Tak. Tož co? Ježiši. Otravní jste. Já bych tady zase rád... Kde jste? Tady jste. Běháte tam zmateně. Oh, výborně. Stačí, když si budeme přesto střílet. A vy mi s tím pomůžete. Tady jsou pěkné ty vybušniny. S tím by se dalo pracovat. Ale zrovna tu nikdo není. Tak tady bych to ještě teda dočistil, ať se můžu dostat. Proč furt v té ruce divně tohleto? Je tam naházené ty asi, že je mám odpálit? Nebo je tam kapslok, že je zaplý, že mám... Ne, teď ho mám. Jo, granát. Našli mě, jdou po mně. Tak co tady? Aha, skočit ani nemůžu. Já chci zničit, co to chci zničit? Tady ty. Co to tam je? Nešlo by tohle použít? Není to něco střílecího? Tyjo, kde jsi to vzal? To mi nedělej. Disable zase. Padají hezky. Kde je? Kdo to tady po mně zblízka střílil? Ježiši. Ještě někdo?
Jo, tady. Frajere, pojď. Kde jsi? Tady. Já jdu použít tady tu věc na rozstřílení těch. Tam je sice chlápek nahoře, dva. Ale já myslím, že když toho střelím tady z tohoto protileteckého zařízení, pokud se mi to povede. Což vypadá, že nepovede, ono s tím asi nejde nic dělat, škoda. Tady něco, hack sem. Tak to je na vrtulníky, to si asi nepomůžu, to je jenom hack, ne? Nebo teď tam můžu nastoupit a střílet po něčem. Můžu to ovládat, nemůžu. Teď to má modrý, zahledá to za ty vrtulníky, možná přiletí vrtulník, takže se to bude hodit. Tam svítí granát, tam jsou asi granáty. Tady běhá člověk. Tam jsou teda taky někde lidi, byli. Aha, už se běhli dolů, možná. Tady běží. Potřebuju ty vyhodit do vzduchu tady ty věci, takže asi... Asi takhle, tady svítí, to nedělá nic. Někdo tu po mně zase střílí. Zbytečně, kde jsi? Nahoře, že? Jo. Tak. Konečně snad můžu dát kapslok a začít dodávat ty. Jo. Já si myslím, kolik jich mám? Mám někdy indikátor? Ale... To nejde položit dva? Tak to odstřelíme. Aha, ten už je stejně ležící, ale jo, výborně, výborně, a ještě jeden teda, mezi tím přiběhnou zas otravové. Ten už hoří, tak ten by mohl bouchnout, že? Tak tam asi nepoletím teďka, nepolezu. Kapslok vypnu a vezmu si zpátky. Tady to hezky hoří, vrty. Tady to svítí červeně, to mám asi taky zničit. Mám granát? Mám. Oj, to jsem hodil vůdy. To vypadá jako nějaké vybušniny, ale asi nic. Takže ještě tenhle se pokusím. Boom gift. To bylo málo. Stačí na to granát? Kam to šlo? Odov grenade. No a to mám jako... Ale jo, aha, to jde taky. Pěkně, proděravět. Postupně to vybuchne, ne? Pojď, pojď. No, hezky, nice. Ale ještě tady vidím pořád ikonku půlky cisteren. Takže pokračujeme v destrukci. Tady zkusím, že bych to už zkusil zadisablovat, zkusit tu akci. Tak pojďme to zkusit. Jestli stihnu na to druhé místo zase doletět, tak pojďme. Bylo někde tam šikmo. Zatím dobrý, ale tady už budou mezi tím zase zpátky chlapci, ne? Zatím dobrý. Nice. Tak rychle, rychle. Ovladadlo. To asi stihnu. Aha, oni jsou další ještě. Cholera. Získal jsem tím aspoň čas. Takže to bude šikmo, tak to bude v dalších... těch čtvercích, ne? Tady někde bych čekal tím pádem, ale nejsou, aspoň nevidím nic modrého. Hm. 0 ze 2, 1 ze 2, že bych to tam neaktivoval. Tak ještě jednou možná, možná to je všechno, co tu je a já jsem to nějak nepochopil. Jehle. Tak aspoň tohle odbachnu a pak si dám znova. Aha, tady vlastně budou zase chlapci. Tak to bylo trošku vrhnutí se po hlavě do víru. Zdrhej, schovej se tady. Já jsem tam nastřelil ty, tak snad to bouchne a budou mít zařízeno. Aha, pěkně. Adios amigo, kde jsou? Někde nahoře. Jo, tady je. Au, granát, prchej.
hned chlapíkovi, pěkné, sice. Pryč. Co ten nahoře, už tam není. Puste. Jak se pustíš? Aha. Jo, granát, tak to já zdrhám. No, to jsem se teda trefil. Čím se spustím? To je zajímavé. Ne. To asi bouchne. Vydává to zvuky praskavé. Pěkně, pěkně, ano. Výborně. Tak jo. A teď ještě dvakrát heat exchangery, podle toho, co tu vidím zase v ikonkách. Vždycky je 0 ze 2. Já mám vždycky, jsem našel teda zatím jenom pořád ty jedny. A chybí mi k ním ty druhé. Ke každé z těch, co jsem našel. Ježiši. No, to jsem si pomohl. Jak se pustím? Disengage X-ko, ne? Nebo V-čko to bylo? Tak to je zajímavé. To bylo ano. To fakt není puštění se. Takhle vystřel. Nevím, divné. Tady ještě chybí, no jasně. Tak, teď je to všechno. A hledáme další ty. Tady je jeden. 60. Aha, pozor, tady je druhý. A tady je weapons. Tak weapons si vezmem. Co tu máte? Nějaký šílený samopal. Ale tohle vypadá zajímavě. Tady jsem se doplnil. Tohle to chci asi. Ne? To bude nějaký rachej tlumec zase. Je, hele, vrtulníček. Haha, a pánové. Nice. To má jenom 5 výstřelů. Tady mám 153 nábojů, takže to je v poho. A jak je to tu s těma exchangerama? Teda tady jsou dva nějaké symboly. Takže tu je jeden, disable. A tady je disable. Aha. A že by tam byly taky dva na druhé straně? Tak to zkusíme. Takže disable. Kde je ten druhý? Pusce. Ježišmarja, disable. Do toho lagy šílené. No, já to lamím, tak to bylo drsné. Skrz zabradlí. Ne, leť někam trochu slušně, no vidíš, tak. A tady bych měl mít někde, tady jeden disable, jo, jsou to taky dva disable, otázka, jestli to stihnu, když mi chybí minuta, tak to stihnu. Ale to asi nebude destroy turbines, nebo bude? Bude, výborně, a ještě jeden, ten byl dole, že? Tady, výborné. Tak, vybuchne něco? 0 ze 4, 0 ze 2. Cholera, co jako teď? To nebylo ono? Tam je destroy, aha, tři trouhelníčky. A to musím stihnout taky, jo, v tom čase. Jo, tu je jedna. Ta vypadá, že to se jí nelíbí a asi bouchne, ne? Když tak časem. Výborně, akorát, že teď. Ani jsem se nemohl podívat, jak spěchám. Tady budou další dvě, výborně. Žum, dobré. Já bych tě odbuchnul a tady to taky. 46. Jedna ze 4, já mám zatím 3. Předpokládám, že časem bouchnou tady i ty, co jsem načal. Takže hledá se čtvrtá turbína teďka asi. Tady. Go, go, 26 sekund, no, tak to asi ne. Ať
makej, malé makej, 16 sekund, 2 ze 4, takže tam ta asi neboukla stejně, asi to bude chtít více jí načnout, aby boukla. Že jo, 3 ze 4, tak to asi nestihnu, 2 sekundy. A je to pryč. Šance na turbíny, takže co teď zase tam disablovat ty? Aha, tady se zavřou dveře, jasně, takže tyhle všechny už vybuchly. Takže zbývá akorát znova ty, ježíš, do toho snajpeři nějací noví. To jsou ti u toho vrtulníku asi, co? Jo, tam bude. Takže to teď chce tady disablovat znova. Pak i na druhé straně a znova tady tu jednu turbínu asi zničit. Pak už by to snad mohlo být uf, nekonečné. Ale jak se pustím, to mě fascinuje. Teďka to šlo asi. Disable. Jeden ze dvou. Ale taková kravina. Takže jeden ze dvou. 0 ze 4 turbín, OK. Znova turbíny všechny. Tak to teda dít. 1 ze 4. Ten se opraví mezi tím. 2 ze 4. A tady ještě byly, ne? Aha, ne. To jsou jiné, podle toho, které asi zapnu. Fíha. Zajímavě. OK, takže kde jsou? Tady jsou ty trojúhelníčky. Go, go. Turbíny, šupem. Takže to bych měl stihnout ty čtyři, si myslím. Už mi došla. Tady, 3 ze 4. Víc. Už. Tak, takže to bychom taky měli. Tam to urvalo. Jasně, pěkně, nádhera. Ty jo. Yes. Pěkné. A ještě tu zůstala. Se kolíbat. Točí se tomu ten, že jo. Ventil. Ne? Takže teď ještě zbývají pořád ty dva heat exchangery, takže ještě jsem někde nepochopil, kde jsou ty modré zase. Tady někde. Že jo, jo, tady jsou modré věci. Takže tomu dáme disable a tomu druhému jež. A zase 3 ze 4 turbín, aha, takže minutu, kde mi svítí nějaký ten trojúhelníček. Tady, leť, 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 nedudni. Ochich, ochich. A to jsem se zase zamotal, ale mám čas minutu. Tak, tady si tu vychutnám teda. Fuh, poštolka, jo? Jo, odemkla se mi helikopotvora. Tak co, jo, jdu dál, space continue. Takže dáme si takový dvojdíl, dáme si hned dvě mise. Ty předchozí díly byly moc krátké podle mě, člověk se do toho nemohl ponořit. Nový challenge, OK. Další challenge, jasně, to jsou různé ty druhy a evidentně je hafo. 30 lamenty, ano, takže provincie je moje. Dvě z devíti provincií jsou osvobozeny. Diravelo ztrácí kontrolu nad svým regionem, nad svou oblastí. OK, OK. What do you need? Well, you sure put a bee in Di Ravello.
Ravello's bonnet, and Costa del Porto is about to suffer the brunt of his, disappointment. I thought you and your pal would like to know. Thanks, Sheldon. Mario, you there? I heard it. I'll meet you outside of town. Jo, tady jsou nějaké challenge. Helicopter Frenzy. Cavern Turn. Aha, to jsou ty nově přibylé. Tady taky jsem zahlídl nějaký, jo, tu zbraň. Zase bude hlášení. Doplním trošku náboje. 35 ze 140, to se dá, a ty dvojruční 400, cool. Tak to mám asi maximum, snad plechovka, negotiator, vyjednávač, přízrak. Holster weapon, aha, když to tak schovám zbraně, přitržením RK. Dobře, a co tu tak ještě se dá v té základně najít, nebo tak něco, tady jsou granáty, podle ikonek tady něco, jo, weapons, chci. Nazdar, brácho. Bratře revoluční, tady se nedá, musím po schůdkách. No jde, aspoň se doplním, tady bych si mohl tohle zahodit a tohle zvednout. A to má 440. Ale to nemá tak dobrý ten, ne? Jasně, to je nějaký kulomet těžký spíš. Ten nebude mít takovou přesnost. Takže, co si dáme dále? Já zatím mám v plánu jet podél té hlavní dějové linie a až trošku, protože si myslím, že se ještě odemkne pár věcí tou linií, jako pár nějakých dalších her, miniher nebo něco, se dozvím ještě nějaký princip. Typuju, tak ještě 2 až 3 bych tam dal, ty mise, klasické řekněme, a pak začnu zkoumat postraní questy, právě tady ty minihry typu něco s helikoptérou nebo v oblečku a tak dále. Takže se podívám na mapu, kdeže mám nějaký úkol teďka. Rebel drop, leaderboards, progress, 3%, no vida, tak to mám, ještě si můžu dovolit pár jich udělat. Progress Liberationu, jo, jak, co jsem zatím osvobodil, kolik, 5 z 39 osad jsem objevil zatím a tak dále. Tady si můžu objednávat ty věci, to už víme. Tady jsou challenge, aha, získávám ty kola ozubené, když hraju ty challenge a potřebuju 125 těch ozubených kol, abych mohl si upravovat zbraně nebo tak něco bych řekl. Jo, musím destruction challenge dělat. Dobře, tady nic, takže jak se dozvím, kam mám přijít za tím mým oným. Zoom, filter, co je filter, můžu si to filtrovat podle missions. Vypnu si všechno, nechám si jenom missions. A to je missions? Ne, tam jsem teď. Tam jsem teď. Zpátky a... Cože, to snad ne, to je mission. Mission brief, aha, fakt. Získal jsem lásku lidí z Diravela a taky z Lost a tak. Costa del Porto, jasně, on tam, že tam ten diktátor je bude ublížit těm místním, takže my tam musíme zastavit jejich řezničinu. Takže mezerníkem si tam dám waypoint. A vezmu si vrtulník, si myslím, že jsem ho tu někde viděl, že jo, tam byly ty challenge zelené, někde jsou tu, už tu nejsou. Kde jsem viděl vrtulník, někde tu byl, na nějaké té postranní základně. Tam se musím dostat 3 km, terrible reaction. Takže bych si tu rád ukořistil, tam je. Tady bych si rád ukořistil ten vrtulník, co tu stráží nějací lidi. Takže si trošku zase zastřílím, pravděpodobně. Tady asi nic. Ale tohle budou asi naši, ne?
Nebo to už je taky naše, je to modré, tak to jsou naši. Tak to mám vrtulník, to patří k té základně, to jsem ani nemusel tam je teda střílet, tak to je dobré. To je nice. Tak to já si s dovolením tuhle mašinku půjčím. Riko, jsi můj hrdina. Tak já bych si nastoupil, bude-li to možné. Možné. Ta vypadá vojensky, ta je mohla střílet. Doufám, že zmačknu mezerník. Mouse fire primary weapon. Jo, paráda. Takže jdeme pomoct utlačovanému lidu, kde ho diktátor. Tady je další vrtulník. Tak pojďme, uvidíme, co to bude cestou za problémy. 160 km v hodině v poštolce a mám minigun, je ta zbraň. Jo, tady jdu dolů. Pěkně, aha, to má odrazy, jo, ta voda nebo co, nebo ty lopatky, aha. No hezky, pěkně. Tak se pokocháme přírodou. Let nad hladinou. Proč? To jsem trošku moc přistal. Terrible reaction. Tak pojďme. Můžu prostředním, nemůžu. Opět žádné přesnější míření. To bude nahoře, aha. Budou tu mít protiletecké zbraně. Tady jsou zase možnosti rozstřílet takovéhle věci. Jasně, to víš, že mezerník. To bude nejlepší. Tak jo, ale už jsem tu aspoň. Terrible reaction, pojďme zde, tady to startuje, aha. Takže zahajujeme další misi v hlavní příběhové linie. Fast travel, jo, aha. Ten tam možná byl nějaké takové dvě šipky kliknout, tak se to nahrává, mají tam naštěstí indikátor, tak je filmeček. Jo, pan generál. Trvalo to roky. Naše neschopnost ochránit Manateu byla snadno předpoviditelná. Bude to těžké znova to získat, ale ztráta Vis Electri, to je selhání, které nemůže projít bez trestu. Že jo? Rico Rodriguez se vrátil. Zapálil znova ten oheň, který dal dostat se k moci mě. Nabízí nám příležitost, abychom ukázali nějakou možná motivaci. Město Costa del Porto. Spalte ho. A když přijde na to ochránit nevýznamné, zabij jeho přátele. Každá akce musí způsobit strašlivou reakci. A pak revoluce se rozpadne na prach, na popel, jako vždycky v historii. Použijte tanky. Tak to já se svým pistolkou toho moc. Oliva. Takže pojďme, budu se tam s tankama být. Jejda. Tady už je to v plném proudu. Takže tomu nezabráním, akorát to můžu se přidat a zastavit to. Tak pojďme, kde jsem já?
Tanky modré. Modré jsme my. To jsem já, že by? A Weiss do toho letadla. To nevypadá dobře. Ty jsi to udělal, ty se svou válkou a ti teď pálí naše domy. Neposlouchej ho. My jsme to museli udělat, neměli jsme volbu. Ale já nezapomenu. Tanky jsou moje. Ty běž do města, Mario. Dáme jim to, řekněme. Řekněme, jsem řekl já, takže... No, destroy. Jak je mám destroynout? Tanky všude. Takže co? Co s nima udělám? Já mám sice nějakou takovou zbraň, ale to asi... Vyjednávač asi na tanky stačit nebude, uvidíme. Ježíš, Maria. Tak bude, možná ty... Ty bedny na to stačit budou, ne, ještě žije, ne, vypadá, tvrdí, že destroy, myslíte, že po něm není, tak ještě mu dáme raketou, stačilo to, jo, už hoří, tak to by mohl bouchnout, ne, po chvilce, mám časový, nemám, omezení, zatím 0-3, hoří, jo, už je po něm, cool, takže další, jojda, návštěva nějaká, co, kde jsi, kdo po mně střílíš, ou, panečku, pro páníčka. Takže tam je další tank, tak si to nějak neobejdu asi moc. Máš tam taky nějaké ty? Má, on má u sebe. Kráva. Aha, to má balistickou křivku. Výborné, chlapíky jsem dostal, ale ty bedny. Sakra, ještě níž. To tam nedoletí, to se vybuchuje nad... Už. Aha, tak tam budu muset osobně. To je co? Uf, to bylo, že na mě míří, nevím co. Au, aha. Někdo po mně střílí. Nějakým, nevím, minometem, nebo to znamená, že ten tank po mně střílí? Odkud to jde? Jo, tank. Aha, pěkně, tady si můžu něco vzít, nezdá se, zase, tak to bude náročné, to abych si dal asi granáty, jejda, to jsem nechtěl, au, oni tam mají dopředu nesmím asi, co, nebo blízko, nebo proč po mně předtím nestřílo, hů, nedobré, nedobré, a je po mně, ha, ha, ha. Tak dát tak tam jenom vybušninu, to nebude tak easy. Záleží, jak moc to půjde zpátky. Když jsem v autě přidržením Dčka, se můžu dostat do střelecké věže. Buď toho teď nechám. Ne, ještě to, aha, celé znova, co? Tak jo. Tak si to dáme příště. To vypadá, že to bude chtít. Ještě promyslet. Dobrá, takže se mějte.